42. Na startu máme Hanku Kubíčkovou, připraví se Markéta Koloničná, Jakub Kolman, Linda Lašková. Dobrý monty, no nechci to se dělat. No a takhle naveď, naveď aj tu lolinu takhle. Pojď monty, pojď to dát. Super, luxus. A na druhé straně, tak. Dobrý. No, dobrý, dobrý. Hej, a už je mají čas luxus snímaj. Jo, dobrý. Jo! Jo, Hanko, 36, 76, 70.